Takže čaute lidi, já vás vítám dneska od dnešního videa a dnešní video bude moje zapletání hřív a možná stihnem jeden ocas. Teď jsem došla na farmu, mám tady pod sebou kotě. Konečně je vykopaná díra pro Dixinu, ne že bychom ji tam chtěli pohřbít, ale tady bude mít Dixie domeček. Doufám, že brzo. Já se jdu přizut, zkontrolovat zvěrstva. Tady je mi koušák tam. A jdu teda na ty hřivy. Vzala jsem se sebou kámoše, což je tady ten úžasný S-Jam. 4000 Wi-Fi. A budu se to snažit natočit nějak dobře. Uvidíme, jak to bude. Tak jdeme na to. Začneme tím, že teda si koníka vydáme ohlávku, já se tady s ním mazlím ještě a kontroluji si, jestli kamera teda funguje tak, jak má. A beru si hřbílko speciální na bahno, tohle je úplně mega užitečná věc, kterou fakt všem doporučuju. A začnu teda před pletením Dafika vyčistím, tak aby vypadal aspoň trošku dobře. Mám nachystané ještě další dvě věci, jako je magic a takový to hřbílko, jak tam máte ty jehličky. A tím mu vlastně začnu rozčesávat hřívu, abych mu z toho vyčesala veškerý čurbes, což je bahno, sláma, jo, všechno. A abych taky tu hřívu pročesala a narovnala, aby to měl fakt pěkný a mohli jsme ho krásně zaplíst. Tom, tak teda ho vezmu tím magicem celýho, že jo. On dlouho nebyl čištěný, to jste mohli vidět. Tak jsem mu to vzala pořádně. Sundávám si ráda ohlávku a pořádně si to pročesávám, ale nikdy ohlávku nesundávám úplně, ale dávám si ji na krk, aby mi kuň neutekl, což je úplně ideální. Hele, kočka tam někde byla. A čistím ho vlastně dál. Druhou stranu, vidíte, že tam má slámu, jak se válí seno a to odhazuju magica, beru tady to hřbílko, to je takový obyčejný plastový, kočce se to asi líbí jako hračka. A začnu to česat všude, hlavně i pod hřívou, tam koníci často mývají taky bahno a musíte to vlastně vzít úplně celý. Celkově koníci milujou, když je drbete, takže se tady Dafík ukazuje, jak má rád, když ho drbu. A ten telefon tam je, aby viděla, že se to opravdu natočí. Už mám koníka takhle krásně připraveného, tak si začnu toho gumičky. Já mám tady ty obyčejné gumičky, co je na náramky a podobně. A můžu vám říct, že fakt rupají. Několikrát to vidíte ve videu, že fakt ruply. Začneme tím jednodušším, pro mě teda, protože to znám a dělám to často, tak je mřížka. Jak vidíte, tak si udělám culíček, jeden,
A praskla, samozřejmě. Říkala jsem, fakt, jako by ty koňský gumičky jsou asi dobrý v tom, že fakt jako drží a nepraskají tak, jak tady tyhle. Samozřejmě to s nimi jde taky zaplíst, ale praská to, prostě to furt praská, praská. Moje spotřeba na tomhle videu bylo snad 50 gumiček. Takže si udělám culíček, utáhnu ho pěkně a jdu na druhý a takhle si vlastně udělám celou hřívu, což uvidíte. Tu trošku zblbla, proto vám první ukazuju to, jak jsem udělala ten začátek, to je druhé řady. Vezmu si ten celý culíček, rozdělím si druhý culíček na stranu, tady to sundávám, takže vidíte, že jsem to opravdu zblbla. Gumičku si dám teda na prst, vezmu si celý culíček a půlku toho druhého culíčku a udělám vlastně takový, jakoby znova culíček větší a utáhnu to. A takhle vlastně dělám celou tu stranu. Tady vidíte, jak už jsem pak pokračovala dál, jak to potom vypadalo, když jsem to dělala jakoby tak, jak mám, aniž bych zblbla ten začátek. Proto jsem vám to přednatočila znova. A jedu vlastně druhou řadu, třetí řadu až do konce. Thank you.
Video, který uvidíte, je to, že dělám jednoduchý cop a k tomu potřebujete gumičku, samozřejmě zase musíte mít vyčištěnou hřivu. A já jsem ho tady zprasila, nenatočilo se mi to, tak jsem to musela přenatočit a vlastně udělám si jakoby základní copánek ze tří a k tomu přidávám dál a dál jakoby prameny, tak aby mi ten vlastně ten co pokračoval dolů a dolů a vypadalo to vlastně hezky, jo, občas mi to trošku nefunguje můj mozeček a zapomněla jsem, na kterou vlastně pletu, ale je to vlastně jednoduchý, jenom pletete dál copánek, jakoby copánek, ke kterému přidáváte dál a dál prostě tu hřivu, tak aby to vypadalo fakt jako copánek a hezky to utahujete, vypadá to moc hezky, mně se to osobně líbí se mi nejvíc teda ta mřížka a pak se mi líbí tady tohle, to se mi fakt líbí, to je moc pěkný. Už končíte a nemáte hřivu, tak zapletete prostě obyčejný copánek. Ve výslednici je to fakt moc hezký. Defikovi to teda vydrželo pár minut, pak se s tím vyválil a měla jsem po ptákách. První, co vám tady ukážu, je jednoduchý zapletání ohonu. Jak vidíte, tak ho první musím rozčesat. Vždycky rozčesáváme konský ohon z boku. Jak vidíte, tak to taky dělám z boku, aby se to dělalo správně, protože by kuň vykop, tak kopne do vás, takhle do vás vlastně nekopne. Jo, oni ty mršky hodně prskají tady tyhle. A pramínek z boku každýho se vezmu do ruky a jenom to tak jako jednoduše svážu. Já vám to tam pak budu ukazovat i v čupu, což nedělejte u svých koní. Já to dělám skrz to, abyste to hezky viděli, ale neradím vám to moc dělat, aby vás nahoru konice nepokopali. A zase beru další pramínek z každé strany a zase, jo, praskla. A zase udělám jakoby další culíček, jo, tady to vidíte líp trošku, a jedu takhle dál, dál a dál až dolů. Takže tady je dnešní náš model. Vše modely, které se tady většinou pěhají. To je tady tak, on má strašně tmavou hřivu, takže takhle vypadá ten jeho copánek. Jo, a tady máte ten jeho ocásek. Mám tak jakoby jednoduše zapletený a je to moc pěkný. Je to moc hezký. Dole, když tak můžete udělat i copánek vlastně potom, jak když by vám nezbyde. U Dafina by to šlo, ale třeba Zeus má kratší ohon. Ocas, tak tam bych normálně dopletla to jakoby copánkem. Takže takhle vypadá Dafík. Doufám, že se vám video líbilo, budu se na vás těšit zase u příštího videa a mějte se krásně. Třeba se zabavíte aspoň tímhle návodem v době koronaviru. Můžete mi posílat svoje fotky na Instagram, jak zaplítáte hřívy. Napijem horses, tak já vám je milá ráda uveřejním. Takže můžeme dělat takovou challenge, hej, nebo výzvu. Když tam označíte mě jako pijem horses, tak vám to tam dám. Jeden z těch tří účesů, jak se povedl vám, protože tenhle pletu třeba úplně poprvý. Takže na mě dobrý, hele, já jsem spokojená. Tak můžete tam dát, jak se vám povedli vám. Budu se na vás těšit. A zatím čau. A nezapomeňte dát odběr. Důležitý je dát odběr, abyste viděli další moje video.